Akwaaba, Afrofest Brno 2025. They say share you. Lidičky, jestli jste nebyli minulý rok na Afrofestivalu v Brně, tak podívejte, co se stalo minule. Můžeme přivítat na pódiu Afrofestu Brno 2024. Poprosím velký potlesk, give a round of applause. A myslím si, že tenhle rok byste měli 100% dojít. 26. července 2025 nás čeká Afrofest Brno. Bude se to dít na nádvoří Staré radnice. To, co vás čeká, je živá muzika, takže milovníci živé muziky určitě doražte. Dále africké jídlo. Pálivé máme, nepálivé taky máme, není se čeho bát. Spoustu krásných a hezkých workshopů, kterých se můžete zúčastnit a určitě se vám budou líbit. Samozřejmě další, co je, africké různé materiály, které k nám přišly od lidí z Afriky, takže určitě na to se taky můžete podívat nebo si nějaký třeba koupit. Těšte se. I welcome you to Afrofest Brno 2025. Let's meet there. Siali Musa donge ku Afrofest Brno 2025 alala. Karibu kwenye Afrofest Brno. Makadi hamani shamwari tinokutoka kumutabowe Afro ku Brno. Bienvenidos al Festival Afro de Brno. Os esperamos, no os lo perdáis. Olá, venham participar ao Afro Festival. Será uma festa totalmente maravilhosa. Conto com a vossa presença. Aisha Afrofest 2025. Nel Bayek Afrofest 2025, Pete Brno.